Takže čau, já vás vítám u vlastně prvního videa s mikrofonem. Je to díky Vlastičce, čím bych jí chtěla ohromně poděkovat, protože to pro mě velká čest. Omlouvám se, že mluvím trochu potichu, ale momentálně je víte co, prostě odpoledne, ne, večer, takže se omlouvám, že mluvím trochu potichu, ale je to docela jakože logický. A my si zahrajeme parkour na serveru Game Team, který je fakt superový. A mimochodem skoro všechny videa už budou s mikrofonem, nějaký výjimky budou s hudbou, ale potom vám vysvětlím, jak jsme to s Vlastičkou udělali, že Vlastička taky bude mít odteď mikrofon a já vlastně taky. A je to taková výjimka, při který vlastně je to takový vyčuran, no. Vlasti, teď klidně si zapni mikrák a řekni mi, jestli se to sdílení neseká. Ne. Neslyší tě Vlasti, můžeš... Takže Vlasta nám vzkazuje, že pokud dáte u jejího videa s Mob.ia, je to na kanálu Vlastinka Kulchovová, kanál najdete v popisku a teda já vám tam dám ten odkaz na ten kanál a vy si normálně to můžete pustit a dát tam like a pokud tam bude 5 lajků, tak Vlasta říkal, že natočí nějaký speciál, což se asi nechte překvapit jaký, protože já to sama nevím. To jo, to pomůžu a mě jak bolí záda. Já tady ležím úplně, tak jako v jednu večer je netradiční točit let's play. Tak v noci, no. Hele, tady jsou schody, které Vlastičce bohužel nešly, ale mě jdou. Jednou, ale pak si spadla tady. No to jo. To jsi mi i potom říkala. Jenom prostě chodíš, no. Takže teď nějaký info o mém kanále. Zaslat mapu mi upřímně můžete, když budete chtít. Nemusíte se mě na Instagramu ptát, jako většina z vás, jestli mi můžete poslat mapu. Prostě jděte na můj Instagram. Nevím upřímně moc, jak to udělat, ale prostě nějaký z vás jsou tak chytrý, že to i ví. Že prostě musíte na nějakou stránku vytvořit odkaz na tu moji mapu. Já si tu mapu stáhnu a pak ji natočím a je to úplně easy. Vlastně jak dlouho točíme? Jo, dobrý, tak to ještě máme čas. Teďkon si tady dáme... Ne, já nemám vlastně VIPčko, jo. Tak třeba dáme tady tu mapu, kterou jsem upřímně ještě nehrála. Vůbec nevím, co mě tady čeká. A vůbec nevím... Jo, tak zrovna... Taky si myslím, že... Já. Ano. Já jsem... Jo, já povídám s divákama, samozřejmě jsem Vlastičce upřímně nejvíc děkuju, jak bych nejvíc mohla, protože je to čest. Asi tak jako pro ně dostat 5 lajků. Tak pro mě je čest mluvit. No to vem si, když já jsem začínala s YouTubem, tak já jsem nedostávala, jsem si vždycky dávala lajky sama, ale i tak mě to potěšilo. Jo, ten byl fakt trapný, omlouvám se za ten speciál na kanálu CrazyGame.cz. Já to nemůžu, já jsem začínala s YouTubem a
No byla hrozně. Jsem šílela, že mám 5 odběratelů a 3 z toho mi dali sice známí, ale to snad nevadí. Tak, co to bylo? Takže ještě chci říct info o vlastně kanále, že určitě dejte odběr, že sice má zatím jenom 2 videa, ale díky ní vlastně mám já video s mikrofonem, sice nebude úplně kvalitní obraz, pač ona to točí jenom ze sdílka, ale no to je možné. Ok. Uděláme malinký střih, počkejte chvilku. Jo, takže jsme zpátky, udělali jsme menší střih, protože vlastně se potřebovala protáhnout. Skákaj po našich hlavách, co? Co to je? Co to je? To má být pták. Dobře. Tak. Kde? Tady. Takže, děkuji všem, který mě odebírají, děkuji všem, který odebírají Vlastu. A teď všichni, povinně, všichni, co mají odběr u mě, dejte odběr Vlastě. Jasně? Ne, nepřestanu točit, když ti nedají. Stejně nepřestanu točit. Ale prostě jí dejte odběr, pokud se vám líbí jí krásný videa. Jsou krásný, protože tam je ona na webce a jsou krásný, že je komentuju já. Takže vítej na papír, to je stavilo mapu 6 stavitelů a další pomocníci. Je to naše první mapa, takže doufáme, že se ti bude líbit. Pokud by mapa měla úspěch, to historii ložnici. Úkol dostaň Zabaka z věznic zvezení. Let's go. Jsou nějaký stavitelů, to nebudu číst. Hej, ty pojď sem, pomohl bys mému kamarádovi Žabákovi, prosím? Kovboj půjde na výpravu s tebou. Jakýkoliv klej tě zabije, tento blok tě odrazí. No to vidím, no jak mě odrazil. Vydej se na konec kober. A začni tam. Co je? Jo, omlouvám se ještě jednou, jak to vypadá za jakoby to sdílko, protože ono to jakoby nejde úplně dobře udělat. My vám teda teď řekneme, jak jsme to točili, abyste si nemysleli, že jsme vandráci, že máme blbej obraz, což sice nemáme, ale vy si to myslíte podle toho sdílka. Takže točíme to tak, že Vlasta, teda Vlastička, ano, řeknu to takhle, protože to je pravda, tak vlastně má jakoby ona má Bandicam a má na svém počítači můj kanál. Já jsem to udělala schválně, aby to jakoby bylo takový lehčí, já vám to hned vysvětlím. Má na svém počítači můj kanál. No a vlastně díky tomu tak může točit mě, jak mám sdílení obrazovky a vlastně komentuju ty videa a ještě vlastně budu mít slyšet mikrofon, protože ho vlastně popravdě ani nemám, takže já nevím, jestli tak to ukončíme. Takže já se s vámi pro tohle video loučím, dejte like, dejte Vlastičce odběr, její kanál bude v popisku videa, dejte i mě odběr a já se s vámi teda loučím a čau čau!